Snáší se s duchem. To jsou dva druhy, jak je možné se znášet s duchem, buď přes vítr, anebo přes zemi. Tak vy můžete buď meditovat na disk země a jak se na něj soustředíte, tak vytvoříte hlubokou soustředěnost a z toho můžete vytvořit pohroužení a skrze tohleto pohroužení můžete dosáhnout první stupeň, druhý, třetí, čtvrtý, pak ze čtvrtého stupně pohroužení právě na element té země, na ten disk té hlíny nebo z čeho to máte, tak můžete právě začít trénovat nadpřirozené schopnosti. A tyhle ty nadpřirozené schopnosti budou ve smyslu změny čehokoliv v zem. Nebo práce s tvrdostí stíhou. Takže budete schopný měnit ten element země v čemkoliv, v čem ho chcete měnit. Tak například element země, což je tvrdost tíha, tak ve vzduchu je málo. Ale skrze tuhle tu nadpřirozenou schopnost je možný zvýšit tu míru elementu tvrdosti, pevnosti, tíhy ve větru nebo ve vzduchu, který máte před sebou. A takže se podíváte na ten vítr nebo na ten vzduch, prostě, který máte před sebou a řeknete si, tak tady v tom vzduchu ta míra té tvrdosti je málo. A skrze tu nadpřirozenou schopnost, tak prostě tu míru té tvrdosti změníte. A najednou se z toho stane schod. Protože jste změnili tvrdost v té konkrétní oblasti toho vzduchu, kde byste chtěli mít schod. A pak uděláte to samý nad tím schodem a dál a dál a dál. A takhle si vytvoříte schody ve vzduchu, nebo spíš ze vzduchu. A po těch schodech pak můžete chodit, protože jste tam zvýšili tu tvrdost v tom vzduchu natolik, aby vás to udrželo, když na ně stoupnete. To samé se dělá s vodou. Vidíte vodu, řeknete, hele, tady v té vodě je tvrdosti málo. Chci tam víc. Takže na ten povrch té vody, ať už je to řeka nebo moře nebo cokoliv, tak vy se podíváte a rozhodnete, že ta tvrdost, že ta míra té tvrdosti tam bude vyšší, to jest tak velká, aby vás udržela, když na ní stoupnete. Stoupnete na ní a chodíte po vodě. Ve skutečnosti chodíte po zemi. Co je ale zajímavější, tak je, že pro ty ryby v té řece se nic nemění. Že to je pouze vaše perspektiva. Ale funguje pro vás objektivně. To znamená, ostatní vidí, že chodíte po vodě. Ale pro ty ryby v té vodě se nic nezměnilo. Tak to je, jak můžete zemí. Elementem země. Pak je ještě možný cestovat elementem větru. A to je, že ne, že měníte míru tvrdosti venku, ale měníte míru pohybu vevnitř. Takže si vezmete třeba kůži nějakého zemřelého zvířete, nebo dneska se může použít třeba zinkový plech, uděláte v něm díru a tou dírou koukáte na trávník nebo na listí na stromě a koukáte, jak jimi vane vítr. A soustředíte se na tu díru, na to kolo a pak, že ho zavřete oči, koukáte na to, jak si to pamatujete. Postupně se to naučíte naspomnět a pokud se soustředíte jenom na to, co si pamatujete. Nedělejte to bez učitele. Je to nebezpečný a můžete mít z toho pak doživotní duševní poruchu. Takže bez učitele prosím ne nikdy. No a když to takhle jako zvládnete a nedostanete po cestě duševní poruchu, tak můžete dosáhnout prvního stupně pohroužení. Pak druhého, třetího, čtvrtého,
A pak z toho pracujete, pak se z toho propracujete do nadpřirozených schopností, skrze který jste schopný právě měnit opět míru pohybu, míru elementu vzduchu, kdekoliv chcete. Například ve svém těle. Takže když pak chcete cestovat a chcete cestovat rychle, tak změníte to svoje tělo, tu míru z toho svého těla, který je, že ho řekněme, hmotný, relativně nehybný, tak změníte v hybný. Takovým způsobem, že to tělo pak vypálí tam třeba do světa Bohu. A jste tam velice rychle, že se tam jako dostanete velice rychle. V nějakým ale momentě asi to tělo bude muset projít spirituální branou. Jinak nevím, jak bych vysvětlil, že se dostanete do nebe. Zatímco letadla se tam nedostanou. Takže asi tam bude někde na cestě spirituální brána, kterou projdete a právě se odstanete v tom spirituálním světě, kde svět vypadá jako placka. To je zatím nejlepší vysvětlení, co mám. A to je, jak můžete taky lítat. Takže buď lítáte přes element země, anebo přes element vzduchu. A Buddha, protože je všechny měl, tak už si jenom vybral, kterým tím elementem poletí a podle toho šel. A spíš bylo častější, že mniši meditovali na element země a z toho dosáhli právě tuhle schopnost si měnit ten vzduch před sebou v zem a chodili ve vzduchu. Místo toho, aby sršeli. Místo toho, aby pálili vzduchem. To o tom se moc nedočítáme. Máme to, ale je to míň. Spíš mniši chodili vzduchem. Takže bych to viděl, že element země byl častějším předmětem meditace na element. Ano, Tomáši? Já jsem se chtěl teda zeptat, že by někdo použil ten element země a vyšel by hodně vysoko do toho jakoby nahoru, tak vlastně tam je vzduch řídký, který se nedá dýchat. Jestli třeba se dá vlastně tím i ten vzduch udělat dýchatelný, že si jako představuju, že ten vzduch je jako není tak řídký a jak vlastně jako, že by byl hustší a dal by se i dýchat potom, třeba v těch větších výškách. Tak to nevím. O tom jsem nečet. O tom vůbec nevím, ale je zajímavý, že když máte ty nadpřirozené schopnosti, tak jste schopný vidět, co, jak je. Takže abyste si toho možná všimli, těžko říct, většinou tyhle ty nadpřirozené schopnosti jsou dosahované mnichama a lidma, kteří mají neuvěřitelně obrovský zásluhy v minulých životech. A takže skrze ty minulý zásluhy bych se nedivil, že by to jejich tělo se automaticky měnilo na takovou formu, která je schopná úplně s radostí, spokojeně, klidně přežít, kamkoliv se tou nadpřirozenou schopností dostanou. Co je ale taky zajímavá věc, je, že když ty mniši takhle třeba lítají, třeba tím elementem vzduchu, což byl jeden případ, elementem větru, tak ten mnich právě takhle lítal elementem větru, to nechodil, to lítal, sršel a viděl pod sebou, že tam je mladá krásná holka. A on, jak ji viděl, tak se do ní hnedka zamiloval, to ještě jako byl v tom vzduchu, jako lítal, a i hned ty nadpřirozené schopnosti ztratil. Protože chtíč a nadpřirozené schopnosti jsou na druhém, na opačném konci té škály spirituality. Takže chtíč je prostě na tom konci, řekněme, hrubým, nadpřirozené schopnosti jsou na tom konci, řekněme, jemným a vy nemůžete prostě jako je mít oba dva dohromady. Takže jakmile někdo dosáhne toho konce toho jemnohmotnosti a vznikne mu tam chtíč, tak to ztratí a spadne mu to zpátky prostě do toho, do té hrubosti. A ten mnich teda viděl tu mladou holku prostě tam dole a spadnul do rybníka. Zase už blňklo hezky.
No, vylez z toho rybníka a že jako si ji chce vzít. A ona jako, že ho nechce. Ale řekl to jejím rodičům a oni jako, že to chtějí. Takže jsou spokojení. Takže tu holku jako donutili, aby si vzala toho mnicha, ale pak oni se jako hádali a on ten mnich, když pak byl tím lajkem, tak moc hodným lajkem teda nebyl. Takže jí bouchnul pěstí a oslepil jí na jedno oko. No ale na rozdíl od těch manželů, co jsou dneska, tak tehdy, že jo, jakožto jí manžel s ní byl po celý život, přestože byla jedno oko. To dneska, kdyby jí, to neznamená, že jí jako oslepit, že bylo dobrý, ne, to žádný případ ne, ale chci říct, že dneska, kdyby to udělal manžel, tak se s ní rovnou rozvede a že vykašle se na ní, ale a tehdy on taky si zakusil svoje, protože že jo, byl s jednovokou ženou prostě do konce svého života. Takže nejenom, že ona byla jednovoká, ale on zároveň byl ženatý s jednovokou do konce života. A to je ten hlavní, to je ta hlavní pointa, že on jako nebyl všímavý, že jo, zamiloval se a za to byl s jednovokou ženskou prostě do konce života. Že to je jako součástí toho, že on prostě nebyl schopný být jako dobrým člověkem v tom laickém a takhle to dopadlo.